Ahoi, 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 den sommen Jovens, bagni adame. Schickt mir was, probrat důležitou věc ve smyslu který může někoho ve víc míry, někoho zase do té míry uvést a nikoho zase zavést do předmětů doličných. Protože předmět doličných a jiných věcí, jako nýbrž třeba restaurační podnik, který nemá úplně zase tak vhodnou existenci. Bych se spíš povznesl a šel jinam. To by byl v téhle situaci asi mým prvním nápadem, jak tuto situaci co nejlépe a nejvíc diplomaticky transparentně na místě vyřešit. Já dalším věcím... Ne, mě ty diplomatické služby dávají. Já od té doby vidí, co dělám u diplomatických služeb, tak jsem z toho v prdeli. Říká se, že nejhorší závislost je požívání politické moci. A je to tak? Je to tak, lidi? Vemte si, já víc než polovinu života beru drogy, víc než polovinu života chlastám. Kouřím od 7 let a musím říct, že v životě nic tady to, co jsem teď vyjmenoval, mě nikdy nic nepoznamenalo tak, jako když jsem začal být politikem. A je vědecky dokázaný, že požívání politické moci je nejhorší závislostí a že to má nejhorší vliv na povahové dysfunkce charakteristiky. To prostě se nám, politikům, často stává. Je se vlastně z toho úplně zblázním a dopadne to babišovsky. Já se každý den modlím za to, ať za to nedopadnu, ať tak nedopadnu, ale já tak nikdy naštěstí nedopadnu. Já jsem sice diplomat, ale jenom komunální.